Zdravíme všechny fotbalové faninky a fanoušky ze Stamford Bridge, ze stadionu, který velmi dobře známe z Ligy mistrů. Odehrálo se tady spousta skvělých zápasů a doufáme společně s kolegou Lukem Zelenkou, že něco takového, tedy skvělý fotbal, nám předvedou oba soupeři i dneska. Samozřejmě už se trošku víc znají než v tom prvním zápase. Dneska se hodně mluvilo o tom, jestli Chelsea je schopna Slávy i v odvětě podcenit. Myslím si, že už ne tak jako třeba v Praze, kdy přijela zahrát s novým týmem. Teď přeci jenom ten respekt, který Slávisté si vybudovali, tak hráči Chelsea vnímají, ale rozhodně v domácím prostředí jsou tak silní, že se dá očekávat, že oni budou diktovat tempo hry. Bylo by to krásné, kdyby nám soupeři předvedli něco takového jako včera Manchester City s Tottenhamem, protože to byl zápas, kde to vypadalo, že jeho scénář píše William Shakespeare společně s Tarantinem, protože tam bylo opravdu úplně všechno. A hlavní chod by byl, že by opět postoupil tým hostí. Samozřejmě pro trenéry to tak úžasný zážitek nebyl, protože vlastně měli možnost diváci vidět, jak Pep Guardiola má ruku v hladních několikrát, protože ty chyby, které byly v defenzivě, tak byly opravdu velké na to, že to byl úvod zápasu. Věříme, že takových se Slávisté dneska v úvodu nedopustí, protože se dá očekávat hned od první minut tlak Chelsea a to, že Slávistům moc balón nebudou chtít učit. Jak je zvykem v Anglii, prakticky vyprodáno, nevíme, jestli nějaké to místečko zůstane volné, ale kapacita lehce přes 41 tisíc. Bude takřka zaplněná. A co je potřeba říct, velkou, ale opravdu velikou podporu budou mít slavističtí fotbalisté, protože jejich příznivců se sem vydalo kolem 2,5 tisíce a někteří letecky. Ale my musíme ocenit ty, kteří jeli 19 hodin autobusem nebo autem, jenom na otočku. Když získali lístek, tak podstoupili tuhle opravdu strasti plnou cestu pro to, aby svůj klub viděli tady na Stamford Bridge. Tak to klobouk dolů před všemi těmi panoušky, jak se jmenují Veronika, Karel nebo Josef. Už tady byli dlouho před zápasem na kompletní rozcvičky a byli hodně slyšet a věříme, že stejně tak budou slyšet i během zápasu, byť už samozřejmě dorazilo i početné publikum panoušků Chelsea. Ty pokopitelně nečekají nic jiného než postup svého klubu, protože lákadlo Champions League je velké a už o tom šla řeč ve studiu, dá se postoupit buď z první čtyřky v pořadí Premier League, anebo protože vyhrajete po druhé v historii pro Chelsea Evropskou ligu a možná, že dokonce pro mnohé fanoušky Chelsea se zdá být postup z Evropské ligy jako vítěz lehčí než z Premier League, protože tam to bude ještě hodně zajímavé. No, čeká je zápas na Manchester United, který má podobné starosti, taky hraje o Ligu mistrů, takže rozhodně tam bude zápasů těžkých ještě hodně a hrozně si přejeme, aby i ten dnešní v Evropské lize byl podobně náročný pro Chelsea. Do boje povede své druhy dnes Tomáš Souček jako kapitán, není to pro něj úplně nová role. Je pravda, že páska letos docela putuje mezi slávisty Škoda, Souček, občas Hušbauer. Tohle ovšem se stala domácí. V bráně bude Kepa Arrizabalaga. Před ním Emerson, Lewis, Christensen a Azpilicueta. Kanté, Kovačič a Barty jako záložníci, tři vlastně typově dost podobní hráči. Hazard, Žiru a Pedro. Několik změn tady musel udělat. Trenér Sarri jednu vyloženě musel, protože se zranil Riedergl v souboji s Liverpoolem, takže na místo stopera si zase od začátku stoupne Christensen. Tohle je Damir Skomina, už velmi zkušený slovinský rozhodčí. Bude mít na povel dnešní match. A nezůstane pochopitelně utajena ani sestava slavistů, která už byla taky řádně proprána kolegy ve studiu. V bráně jasná jednička, Ondřej Kolář. A před ním nastoupí tři stopeři. Ondřej Kudela, Michal Ngade a Simon Deli. Jako halfbacki, pochopitelně Masopust, ten určitě nebude hrát takhle na hrotu, jak to mají namalováno kolegové. Bořil z druhé strany, Souček, Král, Traoré. A Ševčík by se měl starat o to, aby se nenudil ani brankář Chelsea. Uvidíme, kolik příležitostí dostanou zaútočit červenobílí. No, ten signál je jasný. Slavia takhle už hrála v těch venkovních zápasech v evropských pohárech.
nahoře jsou spíše atleti. Tím samozřejmě nechci říct, že si Ševčík, Masopus, Mrhal, Traoré nerozumí s míčem, ale jsou to především běžci a hlavně v úvodu zápasu se dá očekávat, že ta aktivita bude i směrem nahoru, hlavně atletická, hlavně oběhání. Je strašně důležité, aby se slávistům podařilo v pár okamžicích ty balony získat, aby ta aktivita byla podpořena, protože pokud by se to nedařilo a Chelsea by vykombinovala a zvládla by držet míč, tak by to slávisty hodně bolelo. Takže pokud bude tohleto účelné, tak to samozřejmě hrozně pomůže. Slavisté budou mít výkop. No a pustíme se do toho. První nákop. Potom Gadeho sklepil Lewis. Bude to zajímavá konfrontace na hřišti dnes Alex Král a David Lewis. Ještě k tomu, co jsi říkal, pochopitelně, že Jindřich Trpišovský taky hodně sází na to, že postavil muže do základní sestavy, kteří nelitují kroků zpátky, což bude dneska extrémně důležité i od těch, kteří budou nominálně hrotovými. No ale samozřejmě dneska to bude o to složitější, že se očekává hlavně v úvodu, že slávisté tolik nebudou na míči, protože Chelsea je zvyklá dominovat v držení balónu a to samozřejmě o to víc bolí a běhání bez míče nemá nikdo rád. Za to míč má nesmírně rád Hazard, dokazuje to od té doby, co do něj začal kopat. No, ale žádná velká přesnost se teď nepřilepila ke kopačkám Petra, proto mohou hrát slávisté, konkrétně Dele. V tom zápase v Praze byla ta pravá strana, hlavně v prvním poločase, výrazně slabší pravá strana Chelsea. Podání Pedra než na levé straně Willian, který dneska nehraje, ale ten větral obranu Slávie, Pedro se tolik do hry nedostával. Hazard na zemi, je z toho volný přímý kop pro Blues. Dnes nemohl nastoupit ani Marco Alonso, který rozhodl zápas v Edenu, na jeho místě Brazilec Emerson, který dostane zřejmě míč od Luise. A Azpilicueta, naprosto železný muž sestavy Chelsea. Co se týká Premier League, tak odehrává pravidelně zápas od zápasu. Zranění se mu vyhýbají. Ztráta formy jak Vysmet. Takhle by to chtělo hrát na Hazarda. Hodně na tělo, občas ho i pošťouknout a vypadá to, že s tím pošťouknutím, to bylo o něco vážnější, protože Hazard má problém s kotníkem. No, myslím, že to je ještě dozvuk toho prvního souboje, kdy byl Hazard faulovaný, ale i teď se Kudelovi v úvozovkách povedlo Hazardovi došlápnout na patu, protože zase tam byl hodně blízko. Ale nebyl to faul a Slavie má možnost zazvat. Takhle, faul to byl, rozhodčí to tak neposoudil. Ne, že by Kudela v tomto případě úmyslně stoupil na achilovku soupeře, ale bolestivé to bude, to zase ne, že ne. No ale je to taky součást taktiky, samozřejmě obránci rádi dají pocítit útočníkovi, hele, teď jsem tady taky já, tak si moc nedovoluji, když v případě Kudela Hazard je to úsměvné. No, začátek tady trochu ostřejší pro největší hvězdu domácích. Ale agresivita byla jedním z prvků, kterým Slavia a Chelsea v prvním zápase překvapila. Alex Král. Pozil. Traoré. Tohle nebyl faul. Skomina dobře viděl, že Kovačič si skočil jen tak na trávník. Christensen. Kanté. Toho ovšem Souček skolil. No a teď to bylo krásně vidět při pohledu na celé hřiště, že slávisté vůbec nesouvají při té rozehrávce doprava a jak Souček, tak i levý obránce Dele vystoupili se svým hráčem. Trenér Sarri není nakloněn nějakým dlouhým nákopům. Teď ale Kepa musel zvolit přihrávku na Žiruda. Ten si vedl velmi dobře a přinutil Gadeho faulovat. Žiru, to je v současné době takový na jednu stranu problémový bod,
Chelsea, ale ani ne možná vlastně vinou, protože v Evropské lize dokazuje, že je pořád skvělý útočník, 9 gólů. Ale v Premier League od Sarriho prakticky nedostává šanci, od ledna hrál jednou jedinkrát mistrovský zápas. Kanté, ten taky trošičku úpí pod italským trenérem, Pedro. A Spiliketa se zapil do kombinace, Pedro, výborná akce, která končí gólem. A prosadil se nakonec Pedro, Chelsea vede 1-0 a musím říct, že ta akce byla nesmírně, nesmírně povedená. První vážnější útok Chelsea a hned končí branko, ale musíme sportovně uznat, že to, jak se hráči Chelsea vykombinovali z pravé strany a vlastně narážečka má jeden dotek, se dostali až do tutové pozici v podání Pedra a i to zakončení fantastický. Pedro věděl, co chce dělat, Kolář tam nebyl tak brzo a i když si na balon trochu sáhl a i Král byl poměrně blízko brankové čáry, tak už vykopnout míč nestačil. Akce samozřejmě pohledná, ale trenér Trpišovský bude mít určitě co vyčíst svým svěřencům, protože vlastně nedohrávali oni narážečky. Je to nesmírně těžké včas se otočit a zachytit sprintujícího protihráče, ale myslím, že v první chvíli zmrhal a poté Traoré prostě nedohráli souboj tak, jak ho dohrát měli. Na jednu stranu nepříjemnost, na druhou stranu pro Slávy by se toho moc mít nemělo, protože pokud nechtěla hrát na penalty, což už teď padá, a chtěla postoupit, tak stejně bylo potřeba střelit dvě branky. Ševčík číslo 23. Traoré zmrhal. Traoré vrátil Zmrhalovi. No, Slávia chtěla platit podobnou mincí, ale Zmrhalova druhá narážička nebyla přesná. Ale hrát může Bořil. Dobře prostrčil, jenomže Masopus se nekoukal správným směrem. Masopus už oslavoval i jeho, zmátl Bořinův nápřah a myslel si, že bude střílet. Chce by teď? Taky ne. A hrozí break. Giroud. Kovač, ne, to je Barkley. Hazard. Konec neprostřel tříčlenou zeď. Tohle byla důležitá chvíle, kdy sice Hazard posadil Kudelu na zadek, ale přispěchali spoluhráči. No, ale bylo vidět, jak má Kudela respekt, jak couvá hodně hluboko. Trochu si tvrdit, že před jiným hráčem by takhle neustupoval, ale čekal na zdvojení Mungadea, to nakonec přišlo a i přesto, že ta zasekávačka byla nádherná a Kudela si ustlal, tak Mungadeu tu střelu zblokoval. Emerson po třech letech AS Řím přešel do Chelsea a teď ztratil balón v souboji s Bořilem. Nepřesná přidávka Traorého ničí všechny předpoklady. Zmrhal. Křížný balón přes Ševčíka, ale na Emersona. Offside. No, Ševčík se sice hlásil o balón, že chce od Zmrhala, ale stál offside, protože se snažil prodloužit za sebe na Bořila, tak to bylo správně odmáváno. No, tady ještě ta narážička dvojta. Samozřejmě, když se hráč takhle rozeběhne, tak se to zachytává těžko. Navíc, když je v 16, to už je prostě skoro jenom za cenu faulu. Ale je pravda, že ta pravá strana byla hodně otevřená, Zmrhal hodně vysunutý mimo šestnáctku a Deli strašně daleko. A ono, až se bude tahle akce rozebírat, tak bude vidět, že vlastně... Ale počkám s tím po Žirudově průniku. Hazard. 2-0, ne! Jo. Offside bych řekl. Ne. Tak bohužel 2-0. Simon Deli nešťastníkem, který srazil míč do vlastní branky, když už to vypadalo, že se podařilo přežít další nebezpečný útok. Ale zase bude dobře vidět, jak si Hazard dobře pohlídal Ngadeho, aby nedosáhl na míč.
velmi krátké vedení v rychlosti. Přesně. Jak to přebere to Žiru nad Gadea, přestože měl náskok, rychlostně neměl. Taky proto zbrzdil, počkal vlastně na tandem od Hazarda, tomu v pravou chvíli předal balón. A on v plném běhu zvládl dvakrát si balón pošťouhnout, ideálně předložit Pedrovi, který velmi překvapivě tu šanci neproměnil, respektive trefil tyč, ale nešťastný odraz od Deliho hlavy způsobil, že Slavia prohrává o dvě branky. No, s tímhle Deli nemohl dělat nic. Bohužel velký pech a pochopitelně radost na straně trenéra Sarriho a fanoušku Chelsea. No teď už je to hodně komplikované pro slávisty. Traoré přihrál přesně na nohu Azpilicuety. Dá se říct, že začátek hodně podobný jako včera v Manchesteru, jenomže góly padají jenom na jednu stranu. Christensen, možná si ještě pamatujete z Borussie v Mönchengladbach, dokonce před dvěma lety byl vyhlášen nejlepším hráčem Borussie. Traoré alespoň přibrzdil útočný pokus domácích. Vývoj utkání hovoří jasně pro trenéra Sarriho, protože on to má docela nahnuté, neví se, jestli bude pokračovat. Říká se, že někteří osvěřenci vůbec nerozumí tomu, co po nich chce, protože on je zastáncem klasického systému 4-3-3, s kterým hrál v Neapoli a velmi dobře, to je potřeba říct. Ale přece Chelsea má trošku jiný hráčský materiál. Přivedl sebou Jorginha na místo středního záložníka, dnes tedy tento fotbalista nehraje. Ale hraje třeba Pedro. Teď skvěle Deli přečetl ten tandem a nedovolil Azpilicuetovi ani odcentrovat. Doplním informaci o Jorginhovi, kterého nepřivítali s úplným nadšením fanoušci Chelsea právě protože vytlačil ze sestavy Kantého na mnoho zápasů a Kanté to je nejlepší hráč Chelsea podle fanoušků za uplynulou sezonu. Tím si tedy Sarri neudělal úplně nejlepší antré. Ale pokud se dostane ať už z Evropské nebo z Premier League do Ligy mistrů, tak myslím, že mu smlouva bude běžet dál tady na Stamford Bridge. Souboj dvou vlasáčů, Luis Král, mladší z nich fauloval. Zmrhal, ale jenom odevzdal Azpilicuetovi. Kovačič. Azpilicueta. Andreas Christensen. Out pro Chelsea. Ještě jednou moment, který hodně rozzarmoutil slávisty. No, možná, že to Hazard trošku myslel i na střelu, že to byla taková ukrytá střela mezi kroku, ale výborně to Pedro zavíral na zadní tyči a dával by jednoduchý gol. Nakonec to stejně nedopadlo pro Slávy dobře a myslím si, že celý tým je teďka trochu opařený, že víceméně se čeká, co teď bude, jestli pokračovat dál v tom aktivním pressingu, který v tom úvodu zápasu nevyšel. Udělal. Uhlídal Hazarda, Souček vyhrál další hlavičkový souboj, ale míč končí nakonec, no přece jenom u slávistů, konkrétně u Deliho. Myšlenka dobrá, provedení horší, protože Zmrhal se dobře rozběhl. No výborně, hlavně Azpilicueta trošku tušil přidávku po zemi na Zmrhala, takže udělal dva kroky dopředu a kdyby ta přidávka byla lepší, tak Zmrhal má tu levou stranu úplně otevřenou. Ty drobné nepřesnosti samozřejmě stojí slávisty trníčo.
Traoré. Masopust. Hezky prostrčil na Krále. Ale jeho přihrávka míří z pokutového území a hlavně na nikoho ze spoluhráčů. Pedro si ustlal vlastní vinou, ale Masopus z toho nedokázal vykutat nic jiného. No, myslím, že chtěl pod Pedrem ten balón zanechat, aby rozhodčí odpískal zdržování. Ale Pedro rychle stal. Znova Masopus, proti němu David Luiz. A zkušenost jednoznačně zvítězila. Ale teď slavisté dobře zapracovali na poměrně malém kousku hřiště. No, zase hned presovali, ale škoda, že z tohohle nevyjedou s míčem. Není to do zisku, do konstruktivního zisku. To by samozřejmě mohlo být pro Chelsea smrtící, protože obránci jsou strašně široko od sebe a ten prostředek je volný. Zkušený Gary Cahill už je dnes připraven eventuálně zasáhnout do hry. Udělá, Bořil, Traoré. Sice dokázal odcentrovat, ale míč nakonec našel Zmrhala. A div, že ještě Masopust se nedostal k teči. On no, zase bych řekl takové tradiční Zmrhalovo zakončení z první, ten nevymýšlel. Tady to byl takový center na slepo Traorého, ale prošel až na zadní tyč. A Zmrhal zakončoval, Masopust správně pokračoval v pohybu, ale nějaký metr, dva metry mu chyběly. S tímhle si Žirů dví rady, ale Král včas obsadil svůj prostor. Vrátím se k Žirudovi, cítí se velmi nevytížen, co se týká Premier League, starty v Evropské lize mu nestačí. Chápu, mistr světa, reprezentant Francie, pořád ještě v dobrých letech, 32 let. Takže přemýšlí o tom, že by ze Stamford Bridge odešel. Asi to bude z jeho pohledu horké léto. A teď horká chvíle pro slávisty, Pedro po Kantého přihrávce. Žirů 3-0. To všechno se událo ve chvíli, kdy na druhé straně hřiště zůstal ležet po jednom ze soubojů Ševčík, ale to Slávy si neomlouvá. Nechali se nesmírně jednoduše rozebrat. Zase stačila jedna přihrávka do hloubky. Tady vidíme ten zákrok. Rozhodčí na to nereagoval. Tři slávisté proti třem hráčům Chelsea strašně široko od sebe a samozřejmě ta průnikovka byla ideální. Tentokrát Pedro nechrtil v koncovce a přihrál ideálně Žirudovi, tady to prostě skoro našel hned. No, Pedro celou dobu čekal na Žiruda, nechtěl střílet, ale začátek akce, ten podle mě jde za Simonem Delim, který nejprve se podíval na Pedra, ale stejně ho nechal daleko za sebou. No, řekněme to tak, při povedené akce Chelsea a 3-0. A dá se říct, že jsou to akce velmi, velmi podobné. Žádné centry, dlouhé nakopávané míče, ale hraje se po zemi do rychlosti. Našel Ševčíka. Tohle se říkalo o střelu. Král pořil. Takhle se vzal na sebe levou nohou, ale jednoznačně musíme pokárat Petra Ševčíka. No, tak hledal lepší pozici, chtěl si to navádět do středu, naznačoval střelu. Nakonec byl asi faulován, ale tady se ještě vracíme k té přihrávce. Ta samozřejmě ta mezera, ta volá po tom náběhu. Pedro tam byl, ani se nevracel. Tohle není nic složité pro tak dokonale technicky vyspělé hráče. Žirů dal svůj 10. gól v letošním ročníku ligy, Evropské ligy. Udělal po několikáté dnes poněkud drsnějším souboji s Hazardem.
No tady myslím, že vůbec nevěděl, kde má Hazard nohu, protože sledoval míč. No, trefil ho, jasně, našlapoval si na odraz a šlápnul mu na kotník. No, je potřeba, aby spolu trošičku promluvili zadáci Slávie, protože jak je třeba zdobila skvělá obrana ve skupinové části Evropské ligy, tak přece jenom už od Sevilly dohromady 5 gólů a teď Chelsea zatím tedy válcuje červeno-bílé. No, ten systém 3-5-2, řekněme, je samozřejmě 3-5-2, pokud se jedná o ofenzivní práci, pokud se jedná o tu defenzivní, tak je to 5-3-2. Takže oba dva krajní mají counout a vlastně má být pětičlenná řada. Tam už těch mezer nebo ty mezery nejsou tak široké, aby mohly chodit takovéhle průnikové balony, ale pokud ztratíte míč, většina hráčů v náběhu, tak samozřejmě než se to přetvoří, než ty hráči k sobě přistoupí, tak to chvilku trvá a to zatím Chelsea zvládá trestat. Rozehrávat bude Pedro, protože Hazard zůstal ještě za postranní čarou. Na Žiruda. Secvičená věc, do které se vložil Kudela. Slavistický trenér Trpišovský reaguje, protože Bořil se postavil na levou stranu oproti úvodu zápasu. A na místo pravého halfbacka zacouval Petr Ševčík. Má právě míč u nohy, jenomže přihrál nepřesně. Myslím, že to je reakce na to, že většina nebezpečí zatím přichází ze slavistické levé strany, kde se to nedařilo se Šívaným pochytat. Zmrhal se posunul o patro výš do útočné dvojky s Masopustem. Král, Traoré, Král. Zase slavisté se dostanou k pokutovému území, ale pak přichází nepřesnost a nutná otočka zpět. Christensen. Pedro. Kovačič. Emerson, Luis. Co pak o to? Pedro byl rozběhnutý se jako Hazard, ale s tímhle nemohli dělat vůbec nic. Ale že by to kazilo domácím náladu, to se nedá říct. Taky není divu. Pracoval, takže může řádit Barkley. No, Traoré zatím hodně chybuje ve chvíli, kdy už má balon pod kontrolou a ty ztráty hodně bolí. Teď je šance na dobrý break. Bořil. Zmrhal. Bořil pohlídal míč před Petrem. Souček. Neprostřelil modrou hradbu a za míčem se vydal jediný Emerson, nikdo ze slávistů. Hazard. No, tentokrát je to nezvládl proti Masopustovi. Masopust dostal naloženo od Kovačiče, chorvatského reprezentanta. Je tady na hostování z Realu Madrid, tento pořád ještě mladý, 24-letý záložník, ale faul neuhádá, to dobře nejde. A musím říct, že za tohle z Komina kartu udělit měl. Asi jo, protože Kovačič šel do skluzu a Masopust si to velmi dobře pokryl. Kovačič sice už věděl, že se nemůže dostat k balonu, tak ty nohy trochu stáhl, ale rozhodně k kontaktu došlo. Škoda, že je to trošku víc úhlu, než by potřeboval třeba i Ševčík na přímou střelu. Ještě porada s Tomášem Součkem, jak by měl balon letět. No a přichází Zmrhal jako levák.
Dobrý centra! Skvěle se vyšpal do vzduchu Deli, ale trefil nohy Kepy. Velká škoda, jak pro Slávisty, tak pro fanoušky, kteří by si to zasloužili, protože přestože je takhle stav nepříznivý, tak stále poskuzují a tohle byla ideální pozice. Samozřejmě Deli už byl trochu suhlu, Kepa byl hodně blízko střílejícího hráče, ale tam stačí jenom to trefit trošku výš a byla by to snižující branka. Souček, hezky! Co se nepovedlo Delimu, to provedl Tomáš Souček. Neobsazený, zapomenutý, nesledovaný a tím pádem skórující. Takže nálada Slavistů se pochopitelně výrazně vylepšuje, byť postupu by to chtěl dát ještě 3 góly, ale minimálně už nezlobí 0 na druhé straně skóre. No, skvěle sehraná standardka, Chelsea neměla ani jediného hráče osobně a speciálně Součka, jak se bavíme o tom, že ty mančafty se dokonale znají, tak je pravda, že Chelsea asi neviděla poslední zápasy Součka, který ze standardek opravdu zlobí, tady byl úplně volný a trefil dokonale, Kepa nemohl reagovat, protože balón viděl v poslední chvíli. Giroud udržel míč, Hazard. Emerson, na druhé straně musel zasovat Kolář a je to 4-1, ojojoj! Trvalo to pár vteřin a další nedůslednost defenzivy Slavie přináší 4. gól a zase u toho Pedro, kterému dnes slavistická defenzíva umožňuje nabrat pořádnou velikonoční nadílku. No, zase to byla akce z levé strany, kdy Hazard přešel přes Ševčíka a posunul do křídla na Emersona, který skvěle našel Girouda. Nebyl v offsideu, tohle ještě Kolář zvládl chytit, ale pak řekněme nějaká srážka bořila s Pedrem a podle mě to je zase vlastní gól. No. Ne, trefil Pedro. Ale byly to setinky, které přišel později Kolář, tedy Kolář bořil. Ale kdo se na to bude ptát, když bude číst statistiky utkání? Jako by se možná trochu bál, aby Pedra nefauloval, protože už viděl, že je v nápřahu. A možná mu ta prodleva nakonec chyběla v tom, aby balon zasáhl. Když propíchl temná fotbalová mračna, paprsek naděje, tak najednou přišel závan studeného londýnského větru, který teď trošku podpořil Ondřej Kolář, který si musel dost pomoci v souboji s Pedrem, pustil se do velkého dobrodružství. No, nemá tak dobrou zasekávačku jako Hazard. To se přece ochlup liší. Ševčík, posajdu. Teď tam asi, že ne. Asi nám nabídne kamera předcházející dramatickou chvilku. No ne, na penaltu to nebylo, ale Kolář si zavařil, to zase ne, že ne. No, ale takovýho, myslím, známe. Trenér Trpišovský říká, že už to ani, řekl bych, neznervózňuje, že s tím trochu počítá. 3. gol Pedra jsme viděli před chvilkou v 11 zápasech v letošním ročníku Evropské ligy. Musím tedy ocenit smysl pro humor slavistických příznivců toho velkého kotle. Před chvilkou začali skandovat dejte jim bůra a zatleskali si k tomu. No, taky to je ukázka, že i pro ně to je odměna za celou sezónu a že si to přijeli do Londýna užít a nechtějí si to zkazit ani průběžným nepříjemným výsledkem. Ale pořád to nemusí skončit ještě nějakou příšernou nakládačkou, pokud se slavistům ještě podaří trošičku vylepšit skóre. Ale na druhou stranu, půl hodina ještě není za námi a už je to 4-1, tedy 5 gólů. Minimálně neutrální divák, ten si užívá. No, odbořila Šelmíč začátku, to je pravda.
Znovu míč na Součka, ale ono to bylo spíš nad Součka. No ale cíleně na něj hrané, teď to samozřejmě byl tak těžký balón, že ani Souček nezvládl hlavičkovat, ale standardky jsou tradičně slavistickou ofenzivní zbraní. Henderssonův nákop směrem na Žiruda. Král, faulovaný. Postaral se o to Žirud, na kterého byli fanoušci Arsenalu hodně ostří a byli k němu velmi kritičtí. Já se tak upřímně řečeno divím, protože v tomto londýnském klubu nastřílel dohromady 73 gólů za 6 let, co tam působil, a v každé sezóně, kterou odehrál, měl přes 11 střelných branek. A já se ptám, je to málo? Kanté, tak jak jeho zvykem, velmi dobrý v defenzivní činnosti. Míč už byl v autu, takže zůstanou ve hře slávisté. A zatím v tom průběhu Žiru, myslím, potvrzuje, že je to pořád pan útočník. V soubojích většinou na něj hraje Ngadé, tak víme, že v lize moc soubů neprohrává. Ševčík. Kepa si došel pro tenhle centr. Udělá. Lekl se Bartleyho a pak už míč vlastně tak trošku odkopával, nepřihrával. Hazard. Souček se s ním nepáral. Musím říct, že Eden Hazard má pro mě, nemusíte se mnou samozřejmě souhlasit, ale pro mě společně s Messim nejlepší vedení míče. Velmi, velmi nakrátko, nesmírně těžko se odděluje od půmlíče. Navíc relativně nízko těžiště a nesmírně rychlé nohy. A teď to braňte. Už si kolikrát myslíte, že ten balón máte a on si to zvládne právě ještě popostrčit, a většinou jsou z toho takováhle fauly. A navíc při tom krátkém vedení zvládá i díky periferním vidění krásně číst hru okolo sebe a třeba i v pravou chvíli přihrát. To není to náhoda, že to Hazardovi tolik jde, protože kope celá rodina, aby se tak řeklo. Fotbal hrál už táta a jeho bratr Torgen bude přestupovat s největší pravděpodobností z Mönchengladbachu do Dortmundu v létě. Další bratr, no to je Barkley, to není Hazardův bratr. A musím říct, že zase to nebylo na 100% odbráněno. Barkley měl příliš prostoru i mezi dvěma stopery. Tohle už bude žlutá pro Kantého. No zase to byla šance bezprostředně po ztrátě. Tady si ještě Barkley přistrčil ten balon rukou, ale balon dostal do pozice, která už byla gólová, akorát, že to bylo těžké na zpracování. Ale pokud slavisté v té rozehrávce na vlastní půlce ztratí, tak je to samozřejmě neuvěřitelně nebezpečné a Chelsea umí trestat. Dokončím něco o Hazardových. Bratr Kylian patří Chelsea, v současné době hostuje v Crystal Palace. No to je rodina. No a myslím, že se tady všeobecně počítá s tím, že to je poslední Hazardova sezóna v Chelsea. Teď před zápasem bezprostředně bylo velké choreo na té straně fanoušků Chelsea, které právě zdravilo Edena Hazarda. Jakoby vysílalo vzkaz nebo poděkování za to, co tady odvedl. No a ještě k tomu dodám, že otec hrál fotbal jako poloprofesionál ve Francii a maminka hrála ligu do té doby, než s Edinem otěhotněla. Takže ty geny se prostě nedají zatloust. Těžko mohli čekat, že skluka bude šachista. Souček odevzdal Traorému. Dele. Řekněme, že Dele nezažívá ten úplně nejšťastnější zápas, nejenom kvůli tomu, že nešťastně dal vlastní gól, ale byl poměrně blízko dalších gólových situací. No právě, že byl daleko od soupeře a
On je typický soubojový hráč, který má výborný předvídání hry, ale pokud to Chelsea zahraje dokonale přesně, tak se to fakt jako skoro nedá bránit. Ono teďka je těžké určit, čí to byla vina. Prostě, když tam jsou mezírky, tak hráči Chelsea jsou tak dobří, že to zvládnou najít a potrestat. Ale fanoušci Slávy se zatím nenechali otrávit teda vůbec nic. Myslím, že je trošku překvapená i režie tohoto přenosu. Vysílá anglický BT Sport a vyrábí přenos. No, musím říct, že klobouk dolů před nima, jak zatím fandí, ale je to ukázka toho, že si prostě to přišli užít a že se nechtějí nechat rozhodit jakýmkoliv výsledkem. Další souboj, Jérôme Gade. Tentokrát dopadlo lépe pro slavistického stopera. Souček vrátil Ševčíkovi. Masopust. Dobrý balón od Součka, jenomže zase přišlo nepovedené zpracování od Jana Bořila. Ještě se mohl do hry zapojit jednou, zmrhal. No a tady teď je problém s celý pravou nohou. Jasně, ale podle mě se rozhodčí z Komina mohl vrátit klidně k tomu faulu. Král, Masopus, ještě jednou Alex Král. Traoré. Souček. Ševčík. Král podskočil a Spiliketa odlavičkoval a dopředu se řítí Ross Barkley. Nešťastný odraz, jsem chtěl říct, že míč už bude hopkat poslušně k Pedrovi, ale naštěstí měl dobrou rotaci pro Deliho. Teď Slávě v osmi v útoku a nahoře to bylo hodně na riziko. Delin Gade proti dvou a Hazard Pedro, to není úplně nejlepší dvojice na sprintové náběhy, ale naštěstí to pro Slávě tentokrát dopadlo dobře. No ale je jasné, že Slavia nechce ustoupit z toho, co začala. Chce hrát odvážně, chce hrát nahoře. I teď z toho odkopu od brány je vidět, slavisté ve čtyřech nahoře chtějí donutit Kepu, aby nakopával na Žiruda. Mauricio Sarri vzal zajímavou kariérní zatáčku svým přestupem do Chelsea, pokud se to tak dá nazvat, protože do svých 60 let trénoval jenom v Itálii, nikde jinde. A tak trošku, nechci říct úplně na stará kolena, ale pokročilejším trenerském věku šel na první zahraniční štaci a rovnou na Stamford Bridge. No, myslím, že si Žiru trošku poranil kotník při tom dopadu. Tady to sice nebylo úplně přesně vidět, ale v reálu byl hodně vysoko a samozřejmě v tom souboji se trošku rozhodil, takže ta koordinace dopadu nebyla ideální a okamžitě záběr na Higuaina. Tohle byl ale taky důkaz, předchozí záběr, co dělá Žiruda velmi dobrým fotbalistou a možná mnohokrát je nedoceněno. On vyhraje nesmírný počet soubojů a hlavně když má francouzské reprezentaci kolem sebe třeba Mbappého nebo Griezmana, tak pro ně pracuje. Sám třeba goly nedává, ale udělá pro ně spoustu dřiny. Já jsem to nedokončil při té své první myšlence, že on je neuvěřitelně platný a že právě v těch soubojích s Gadem vidíme, jak výborný on je. Že zvládne x míčů udržet, přestože má na zádech takovýho borce a nebo případně sklepávat právě pro hráče z druhé vlny. Bolo Kanté předvedl hezkou taneční vložku. No, dá se předpokládat, že za současného stavu trenér Sarri určitě taky prostřídá do druhého poločasu. Nevím, jestli dá šanci Cahillovi, ale do obrany se zase tak moc často nesahá. Barkley, Christensen, Kanté, ještě škoda. Jednou Christensen. Zase ta přihrávka od Kantého nebyla přesná, tentokrát určitě neměla měřit na Christensena, ale Traoré s ní tolik nepočítal a Chelsea balón nestratil. Deli samozřejmě proti Pedrovi musí mít výhodu v podobných soubojích, ale Pedro je zase výrazně rychlejší a k míči se o chviličku později dostal. Emerson, David Luiz a Kovačič na jistotu. 72 milionů liber stál tenhle muž zeleném.
to už asi musí něco chytnout. Deli. Byl faulován, byl. Petro se sice snaží naznačit, já jsem maličký, já jsem nemohl faulovat, ale závadového jednání z pozice fotbalových pravidel se dopustil. No, standardní situace zase, je to trošku dál na přímou střelu. Ale Slávě má pár šutérů, ale stejně tak má výborné hlavičkáře. Ševčíkův míč, no zase směřoval někam k Delimu. No myslím, že Král tam byl trošku ještě blíž a ten balon určitě nebyl špatně kopnutý, ale Král měl před sebou bránícího hráče, bylo to dlouhý na ně, ale přesně do takového prostoru ten balon má jít, tady kousek chybělo. Ale myslím si, že kdyby hrál Deli, byl by označen jako hráč v offsideu, protože se cuknul o chviličku dřív. A Spliketa včas vystartoval. No, Slávě teďka zase presem balon získala, ale okamžitě ho ztratila. Bartley. Dlouholetá opora Evertonu, vystala před Hazarda. Emerson, ten střílí velice málo, tak teď využil příležitost, kterou od Hazarda dostal. Je z toho nakonec rohový kop. No ale tady vidět ten rozdíl, jak Hazard má čas na to, aby našel někoho ze spoluhráčů, protože nikdo proti němu nechce vyrazit bláznivě, aby mu udělal kličku. No i pan mistr se utne, jak jsme viděli před maličkou chviličkou. No, slavistické publikum to hned ocenilo. Emerson, Kepa, David Luiz. Po dvouleté zkušenosti v Paris Saint-Germain zase rád vrátil sem na Stamford Bridge. Kudela. Po němu může hrát Souček. Masopust. Král si všiml volnější levé strany, proto může hrát Bořil. A pak už jenom Kepa. No, teď centr by byl lepší, kdyby šel dál od brankáře, tak tam byli Slávisté zase v přesile, ale prostě chybí v těch detailech, chybí přesnost. Leco se tady na Stamford Bridge nemění a něco zase ano. Určitě byste dnes nenašli v česné lóži Romana Abramoviče, který už dlouho neviděl žádný domácí zápas Chelsea. Přece jenom doba ruským miliardářům, kteří přelili svůj majetek sem do Londýna, respektive do Anglie, přestala po aféře Skripal přát a místní úřady začínají více zkoumat daňové a obchodní záležitosti těchto lidí. Abramovičovi nebylo prodlouženo vízum. Ještě vrátil míč do pokutového území, ale budu muset rychle couvat, protože se vpřed řítí Barkley. A bez problémů míč udržel, jakkoliv byl atakován, takže můžu dokončit směrem k Romanovi Abramovičovi. On tedy, ono neprodloužené vízum obchází tím, že získal izraelský pas, na který má nárok a vztahy Izraela a Evropské unie jsou, řekněme, velice dobré.
ale není žádným tajemstvím, že Abramovič by rád Chelsea prodal. Teď jde o to komu a za kolik. Takže jestli máte něco volného v prasátku, tak se klidně přihlaste. Pěta 40. minuta doběhla, jedna se bude nastavovat. No, teď je otázka, co s druhým poločasem. Je jasné, že o postup už tady úplně nejde. Spíš jde o to, aby si slávisté zachovali jakousi tvář, předvedli fotbal, na který budou vzpomínat fanoušci, budou vzpomínat i hráči Chelsea třeba na, jako na soupeře, který si tady proti ním dovolil to, co málo kdo. Řekněme, že v prvním poločase to bylo hodně náznaků směrem dopředu, ale prakticky každá nebezpečná akce na druhé straně skončila gólem a to se potom špatně hraje. Dobře, že Skomina zapískal konec prvního poločasu, protože dopředu se řítil volný Emerson. Co se týká skóre, tak samozřejmě žádná povzbudivá zpráva. Slavia prohrává 1-4, o postupu Chelsea dál je víceméně rozhodnuto. Asi bude pro slávisty a hlavně tedy pro trenéry trošičku nepříjemné to, že góly se rozpodobaly. No, je pravda, že ta obrana byla hodně otevřená, ale protože ty útoky přišly ve chvíli, kdy se většina nebo hodně hráčů nabízelo a to jsou ty obrany nejzranitelnější a je jedno, jestli to je slavistická nebo obrana Barcelony, ale Chelsea to prakticky každého okýnka využila a to zakončení měla dokonalý, z každé střely byl gól a je z toho ten poločasový výsledek, který slavistům samozřejmě nepřináší úsměv, ale na druhou stranu je tady ještě druhý poločas, kde si můžou rozhodně zvednout reputaci. My jsme znovu na Stamford Bridge, kde zní hodně známá píseň, hodně známá fotbalová píseň a užívají si to obě strany. Však to poslechněte. Asi jste doma předpokládá. No, je pravda, že mě to překvapilo, že jsem tady byl poprvé, že to je hymna Chelsea a taková známá písnička pro českého fanouška. Většina ze slávistických fanoušků, který teda musíme potvrdit, jsou skvělí, celý první poločas byli, tak si to v češtině zpívá. Věřme, že to naleje sílu do žil i slávistickým hráčům. No teď vidíme poměrně nečekanou věc, protože Pedro a Barkley těsně před začátkem druhého poločasu ještě dostali takovou hodinu rychlých nohou, no hodinu, minutku, kde je jeden z kondičních trenérů nechal rozpumpovat. Jinak to ale nevypadá, že by jedna či druhá strana sáhla ke změně v sestavě. Takže to pořád bude pro slávisty těžká práce. Trochu si předpokládal, že Hazard nebo Kante nebo Pedro, že si půjdou odpočinout, ale zatím beze změn a to na obou stranách. Zajímavé, že zatímco slávisté o poločase všichni poctivě, všichni ti, kteří jsou na lavičce, se poctivě rozcvičovali, tak náhradníky Chelsea jsme vůbec na hřiště neviděli. Christensena a zahraje si i Azpilicueta. Mluvil jsem o tom, že to je železný muž. Když si to vezmete v roce, nebo spíš řeknu v sezóně 15-16, odehrál 37 zápasů, 16-17, všech 38, loni opět 37, ale letos to vypadá na 38. Neuvěřitelné. Na to, jak náročnou soutěž hraje, k tomu ještě pohárová utkání, zápasy za španělskou reprezentaci, to je zdraví, které by se dalo vyvážit. No, navíc ještě se to třeba dá očekávat od brankářů nebo dejme tomu od stopeřů, který přece jenom toho
těch naběhaných kilometrů nemají tolik jako ostatní hráči, ale on hraje na pravém beku a i v prvním poločase jsme viděli, kolikrát byl nahoře, jak těsně za Pedrem je a jak ho zvládne i doplňovat do tandemu. No, tohle trošku přehnal Christensen, ale při dopadu stopera Chelsea schytal ránu Traore, jestli jsem dobře viděl. No, Traore ho nejdřív tělem odstavoval Christensena i rukama trochu a pak si tam dal nohu před balón a byl trefený ze zadu do achilovky. Je pravda, že asi by se dalo uvažovat o tom, že Traore fauloval jako první, protože skutečně hrál rukou do soupeře. Ale z toho nakonec volný přímý kop pro červeno-bílé. Ševčík. Byl to Barkley, kdo odvracel. No a dál už se nebude dít nic zásadního. Ve smyslu penalty, i když... Hořil chtěl penaltu. No. Uvidíme ten zákrok. No, nebyl to vysloveně šlapák od Davida Luise. Spíš se tak nějak trefili. Šli tam oba stejně. To je... no, spíš ho Hořil trefil do kolena. Rok je tedy spravedlivým vyústěním předcházejícího momentu. Opět Souček. Propracoval se k hlavičkovému zakončení. Tentokrát nejenom, že netrefil branku, ale ještě schytal něco navíc. No, myslím, že se srazil s Kantem. Dali nakonec rozhledal velmi dobře, ale to už se nedá říct o Masopustovi. No, Masopust chtěl z druhého dotyku přihrávat, ale v tu chvíli se mu oba dva nabíhající hráči, nebo jediní dva nabíhající hráči odpředu schovali. Schovaný není Kanté. Pedro. Kovačič. Marty. Aspelikata. Christensen vystřídal v neděli utkání v Liverpoolu zraněného Rüdigera v průběhu zápasu a nevypadal dvakrát jistě. Opravdu možná se podepsalo to, že šel nerozcvičený rovnou z lavičky a působil jako hodně znejistující faktor obrany Chelsea. Dneska zdaleka není pod takovým tlakem, jako když proti němu hraje Salah nebo Mané či Firmino. Král fauloval Barkleyho. Tohle je Antonio Rüdiger, který nemůže do hry zasáhnout. Zase ukázka vedení míče na nejvyšší možné úrovni od Hazarda, ale Pedro míč ztratil. Okamžitě se jal nahánět Součka. No, Souček to zvládl, i když to měl těžké, o Pedrovi nejdřív nevěděl, ale zřejmě pak dostal informaci, ale každopádně nechtěl tahat balon, chtěl přihrát dopředu, ale neměl v danou chvíli komu a měl dost starostí s tím, aby pro Slávě balon udržel. Těžké odjeliho směrem ke Královi a je z toho break. A výborné vyběhnutí Koláře, který ale musí být stále ve střehu, Pedro. Dvojblok Deli Kudela nakonec úspěšný, ale zase to vzniklo z velmi nepřesné přihrávky na 3-4 metry. Deli byl autorem a potvrdil zatím to, že není úplně nejistější. Bořil. Zmrhal Traore. Výborná práce teď ze strany Aspelikety. Ale slavisté mohou pokračovat. Ševčík. 4-2, nádherná rána! Petr Ševčík si musí pamatovat, protože to je to, co mu trenéři vyčítají. Málo střílíš. No a kolik si říkal těch milionů, že bylo za kepu?
2,70. Teď to úplně nepotvrdil, protože to byla střela sice ukrytá, ale na přední tyč. Taky byl Kepa hned po tom, co vytahoval balon ze sítě, naštvaný. Ševčík tentokrát nevyslyšel tandem Bořila, vzal si to pro sebe a zakrytěj za hráčem. A to možná jsem Kepu obvinil složitě, protože tohle tam se dostat, to opravdu nečekal, že to vyleze spoza dvou slunících hráčů, a ta razance byla dokonalá. Ten balon těsně před Kepou spadnul, takže tam se opravdu těžko dostává brankář. A zase dejte jim hůra, tentokrát na druhou stranu. Na hřiště Petr Olajinka, což by mělo zvýšit útočnou produktivitu. Odpočinu přišel Lukáš Masopust. No, možná je to paradoxní, ale Lukáš Masopust, když nastoupil v Evropské lize, tak podle mě ty nejlepší zápasy odehrál na místě halfbacka. Přece když byl dnes vystrčen do přední pozice, tak tam zdaleka nemohl tolik hrát s míčem a ono se to projeví. A hlavně nemohl upřednostnit své náběhy po pravé straně ze zadních pozic směrem dopředu. No, Masopus není hráč, který by uměl hrát s bránícím hráčem na zádech. Potřebuje balon do prostoru, do rychlosti a dneska z Chelsea těch útočných akcí tohoto typu moc neměl. Faulová Souček za kartu. Já myslím, že tady nemůže nastat žádné velké divení. No, ale jenom tady ten moment, jak Barkley skvěle přečte to, že Souček na něj vystupuje, jenom si míč pokraje tělem a pustí si ho a okamžitě do pohybu. To jsou prostě věci, které vypadají tak jednoduše, ale tohle třeba čeští hráči mají složitý úkol. Olajinka taky se seznámil s tím, že nechat si míč u nohy není úplně nejlepší nápad. Nic moc, balon na chycení. Christensen, Kanté. Kovačiš teď narazil na Pedra a to se stalo osudním útoku Chelsea. Král zmrhal. Traoré. Deli. Znovu Traoré. Souček, Ševčík, že by ještě jednou, tak teď pravou. Nazdar! Tady to máš! Fantastická rána Petra Ševčíka. Dát na Stamford Bridge gol levou, druhý pravou, v průběhu několika málo minut. Klobouček. No a když jsme chválili tu střelu, která ani tak nevypadala povedeně, tu první, tak tohleto byla fotbalová paráda. Ševčík využil toho, že zase s ním nikdo nevystoupil, že dostal prostor David Luiz daleko a trefil famózně do toho vzdálenějšího rohu. To je nádhera. No, musím říct, že trošku budu zpět ta slova o tom, že o postupujícím je rozhodnuto. Ovšem tohle Emerson, těžký míči pro takového hráče, jako je Olivier Giroud. No, ale musím říct, že Petr Ševčík se dneska stal hráčem typu dejte mi balon a běžte se radovat, takový ten hráč, co si bývali ty přeci. Ale rána to byla úchvatná. No ale vedlo k ní myslím 10 povedených přihrávek, kdy Slávě hrála zleva doprava, vlastně čekala na tu možnost dostat se dopředu. A i přes stopery, kteří se zapojili, to nakonec vyšlo ideálně, byť se střelou ze střední vzdálenosti, tedy ne ještě nějaká vyložená šance, ale rozhodně to gól byl parádní. David Luiz, Christensen. Další získaný míč pro sešívané Ngade. Zmrhal, to je míč pro něj. Bude mít proti sobě Azpilicuetu a za zády Bořila, jenomže pravý bek domácích si počínal opravdu velmi dobře.
Škoda, Zmrhal nechtěl centrovat naslepo do 16 a dobře viděl po sebou Bořila. Balon ale někde dostal. Tam nemůže být Petr Ševčík. Souček příliš podkopl Merunu. A teďka to znamená všechno na Ševčíka. On dá gol. No ale nádherná zápletka. V 55. minutě slavisté to nezabalili a zjevně od Jindřicha Trpišovského nedostali pokyn v kabině. Hele, zatlučeme vrata, ať to není malér. Naopak. No a ještě přímo pod tou slavistickou tribunou ten balon tam letěl do té šibenice. To je opravdu radost pro fanouška. A teď pozor, break. Barkley. Před bránou se posunul Žiru i Barkley. No ale tentokrát je to Pedro trošičku přehnal. Tedy Azar. S ekvilibristikou. Tam je strašně důležitý, že Ševčík zvládne zdvojit Kudelu a že mu pomůže. A že vlastně i zasekávačka nalevo napravo nemá takový účinek, když jsou tam proti němu dva hráči. Přesto je z toho roh pro Chelsea. Pozor to předávat hlavně na Luise. Klas byl faulovaný. To byl hlavní důvod toho, proč mu míč vypadl z rukou. No, Žiru měl ve hře obě horní končetiny. Kante. No, jestliže si hráči Chelsea i fanoušci mysleli, že už je to v kapse, tak myslím, že ty dva góly Ševčíka je rozhodně přiměly k tomu být zase v pozornosti. Král, Souček. Deliho, přihrávka na Ola Inku. Kepa zasouval zpátky do brány, ale praporek vyletěl nahoru, ale že bychom si byli úplně jistí. No, já už v prvním poločase jsem si tím Ševčíkovým usajdenem byl jistý, který asi tolik neznamenal. Teď to byla pozice o něco jednodušší. Ale jo, hloupek. Půl kroku. Samozřejmě ke vztechu hráče je to, že pomezní rozhodčí signalizuje ten offside relativně pozdě a že vlastně celý ten sprintový náběh zbytečný ten hráč musí udělat. Také se možná nezapočítává do statistiky. Nyní se ovšem započetl faul na Luise, připsal si ho Olejnka. Bořil, uhlídal Petra. Slavisté se dostali z nepříjemné pozice, ale zase nepomohla nepřesnost. Tohle je škoda, už toho využít, že pět hráčů je pod balónem, pět hráčů Chelsea a ten balón dát přesně, aby se slavisté dostali dopředu, teď to nevyšlo. Ale skvělé napadání na druhé straně. Traore a Král vydřeli míč pro Olajnku. Teď výborně vystartoval proti Azárovi Kudela, Souček. Traore. Kudela už se ke střele nedostal, o to se postaral Barkley. No, teď bude Kudela vzadu chybět. Hazard. Ale tohle teď Sladislavy se dobře vytlačili, Hazarda zpět na polovinu. Emerson. Kovačič. Ruka Gadeho. To je škoda, tohleto vystihnutí i Gade i Deli to mají velmi dobrý, že přečtou tu přihrávku a předskočí útočícího hráče, ale chce to buď ten balón přihrát, anebo pro sebe získat a myslím, že teď si slávěste nerozuměli. No a pořád si nerozuměl se zpracováním, ale obral o míč Kantého.
Olajnka sklepl pro Zmrhala před ránu, sprintuje Ševčík a to bude co? Maria Pano. To mohl být hat-trick. Možná, že v závěru celé téhle akce bylo trošku moc chtění. No, tam je největší nepřítel ten čas, protože ten balón letí zhruba půl vteřiny a Ševčík má čas, ví, že ten balón mu jde ideálně, samozřejmě je hodně rychlý, skáče, ale je čas přemýšlet, já můžu dát hat-trick, já jsem v tutové šanci na rozdíl od té střely. A myslím, že proto v tom finále Ševčík selhal. Ale byla to krásná slavistická akce, výborné přečíslení a skvělé doplnění Ševčíka. Král. Zmrhal Souček. Faul na Součka, rozhodčí z Komina viděl. Deli. Král. A tohle nevypadá dobře, jenomže Giroud přihrál špatně Barclaymu a to byla velká klika, protože jinak šel Emerson sám na bránu. Ta špatná přihrávka samozřejmě Chelsea nevyšla, ale stejně tak měli kliku v tom, že Skomina zapískal tenhle ten faul, Traoré se směje, diví Barclaym. To bylo tak nějak 50-50, ale slávisté by šli do přečíslení na druhou stranu. Do hry půjde za chvilku Willian. Co se týká letošního ročníku všech soutěží, kterých Chelsea hraje, tak nejlepší nahrávač společně s Hazardem. Ševčík čistě ozbrojen. To byl skvělý zákrok Kovačiče. Emerson. Dobře postavený Ndadep. A bude z toho rohlý kop pro domácí. No a teď nedohoda Kudely. Vlastně oba dva hráči vystupovali a Emerson mohl postupovat sice z úhlu, ale relativně sám do brance Koláře. Pedro. Hazard, připravený Souček, ale ještě není všem útočným aktivitám Chelsea pro tento moment konec, ale už se jich nebude účastnit Eden Hazard. Na jeho místo přijde Willian. No a potlesk velmi zasloužený. Byť tedy ve druhém poločase už Hazard neměl tolik prostoru, neměl tolikrát míč na noze. Ale já myslím, že i z toho, co když měl balón, tak je poznat, že to je prostě pan fotbalista. Byl cítit respekt slávistů, nesnad, aby ho kopli, to vůbec ne. Kudela se na něm několikrát podepsal, ale to, jak před ním couvali, protože viděli, že jeho práce s míčem a schopnost obejít jeden na jednoho proti hráče je neuvěřitelná, proto si dávali odstup. Ukázal, že je to vynikající hráč. Jinými slovy, odešlo 13 asistencí, přišlo 13 asistencí, ale s Hazardem odešlo taky 16 branek Premier League, 4 v lize evropské, výborná sezona. No hlavně myslím, kdo viděl zápas v Edenu, takže to pro Kudelu nebude o nic jednodušší, když tam bude mít Willian. Čerstvého. Ale po levé straně spěchá Bořil a Olajinka byl v offsideu. Znovu si nepohlídal tuhle situaci. Rozhodčí Skomina nechává pokračovat bez toho, že by se musel rozehrávat ze země. Markli. Tvrdě šel Ngade do Žiruda, ale už předtím značený offside, takže by mě zajímalo, pro co se nakonec hlavní Skomina rozhodne. Asistent hlavního rychle sundal praporek, takže se asi bude kopat proti Slávy. Ne, nakonec to je opravdu tak, jak má být. Žirud vybíhal z offsideu a potom dostal, no, pořádně za ucho.
No, myslím, že Garné není zvyklý prohrávat tyhle souboje, proto trošku přitvrdil. Pořil. Zmrhal. Souček. Kudela. Ševčík se k míči nedostane, protože Kudela přihrál býtně. A dopředu si to namířil Willian, kterého ovšem Ondřej Kudela zastavil čistě a hlavně včas. No, musel uhasit ten požár, který sám založil. Na to, že v posledních čtyřech utkáních Evropské ligy Chelsea doma nedostala gól, je to docela nadílka pro Kepu. Zase Giroud. Po mě splepl pro Kantého. Jenomže ten neoplatil stěnou mincí. Traoré. To je dlouho. To je dlouho. Ztratil rychlost, musel zaseknout a stál nad míčem. To prostě v dnešním moderním fotbale nejde. Nezahraje si ani Willian. Někdejší dlouholetý hráč Barcelony. Strávil tam Pedro 8 sezon. Tentokrát nepředvedl žádnou přihrávku kategorie 1A. Za chviličku se objeví na hřišti Jorginho. Azpilicueta zastavil spolupráci Král a Zmrhal. Výborně Ngade, postavil se do cesty Kantému, Ševčík, Král, už si dal míč daleko od nohy, ale škoda, že Traoré nepokračoval, protože nebyl v offsideu, hluboko v 16 byl zapuštěný David Luiz. No, protože to nemá úplně v krvi, to není ten útočník, zakončovatel, pozor na Barclay. Opět Ngade. Skoda. Gade teď dal trošičku vzpomenout na píseň Dua Simon Garfunkel I Am Rock. Do třetice Gade. Takhle je potřeba na Žiruda. Z obou stran hlavičkující hráč a on si nemůže toho zadního pohlídat na zádech a splacoval balón. To samozřejmě nejde vždycky, ale když se to takhle povede, tak ten útočník prakticky nemá šanci balón udržet. Barkley bude tím, kdo uvolní prostor Jorginhovi. Brazilský rodák, který ovšem reprezentuje Itálii. Do Itálie přišel v 15 letech, takže měl nárok na občanství. Přišel z Neapole, kde trávil úspěšné roky s trenérem Sarim. Našel, velmi přesně Bořila. To je škoda, že Bořil nehrál z první, na Zmrhala dopředu. Jo, stane se. Když to jde do autu, když to není ztráta, kdyby se udezal balonu soupeři, tak to tolik samozřejmě nebolí. Ale v případě Chelsea, jak těžko se slávisté dostávají balonu, když zvládá kombinaci, tak je to samozřejmě škoda, protože vás to stojí sílu. Kanté, zblokovaný Králem a právě od Kantého šel míč do autu, takže vazovat bude Bořil. 71. minuta končí.
Dál. Kelly. No ani Kudela to neudělal dobře, ale už přihrávka od Eliho byla taková všelijaká. Dade. Těžké pro Králu. Ale dopadlo to jak tak. Měli slávisté trochu štěstí. Souček. Dade. Smrhal. To dostal Bořilovi. Kubela. Nepřesnost Zbořila neznamená protiútok. Slávisté mohou budovat další útočnou akci přes Ševčíka a Součka. Ale neporozuměli se. Nejostřejší zákrok ne, ukázal Kudela a tady se nemůže divit ani trošku, že bude potrestán žlutou kartou. No zase to Veden udělal skvěle, balon okamžitě z první do pohybu. Nebylo to až tak ostré, protože víc ten faul byl rukou než nohou. Takže nic bolestivého, ale jasná žlutá. Kudela nechtěl pustit Viliana za sebe. Dobře vidím, tak se šel důsledně rozčovat Michal Fridrich, ale vlastně celá slavička, lavička slávistů v pohybu u autové čáry. Tohle je těžký. Ale povedený dvojblok. Emerson byl tak rychlý na levé straně, že neměl podporu ve středu hřiště a vlastně neměl komu centr dávat. Ale vlastně užitečná pasáž pro Chelsea, protože hraje s míčem na polovině Slávie před pokutným územím a to si zas tak často nedařilo ve druhém poločase. Lewis, Christensen, Kanté. A ještě bych měl jednu poznámku k tomu, jak Chelsea hraje ve druhém poločase. Zdaleka se jí nedá upřít to, že by chtěl hrát dopředu, získá míč, ale přišlo mi, že v prvním poločase držela velmi široké hřiště. A to byl Azar, tak to byl Pedro, tak v podstatě stáli na autových lajnách a nutili obranu Slávie, aby hrála hodně od sebe. No a teď je Kudela bez sebe. Tohle byl knockout. No ale dopadlo to dobře. No, Kudela je tvrdák. Myslím, že moc nepočítal s tím, že někdo s ním do souboje půjde. No, o Kovačičovi vůbec nevěděl. Je to za žlutou. No nebyl to až tak faul, ale Kovačič na rozdíl od Kudely věděl, že tam Kudela je, když to Kudela o něm ne a taky podle toho to vypadalo. Neměl tam úplně loket, byl to spíš takový náběh tělem, ale rozhodně pro Kudelu nepříjemné a být to jiná konstituce hráče, tak to má možná i horší dopad. Tante hraje přes Emersona. David Lewis, Jorginho, Christensen, neměl jinou volbu, než hrát zpátky. Vlačič. Slávisté dál skvěle presují a vlastně nakonec donutili Chelsea balón odevzat. Skvělá práce a tohle to samozřejmě hrozně pomáhá psychice při tom napadání. Ale hůř už je to ve chvíli, kdy se dopředu dostala Ulenka, protože zase stál v offsideu. A to je třetí, čtvrtá chvíle od momentu, kdy se objevil na hřišti.
Tak vidíme, jaká umělecká díla má na svém těle Miroslav Stok, tak snad taky něco uměleckého předvede na trávníku za chvilku. Na tom trávníku, kde se pohyboval ve svých hodně mladých letech. A vzhledem k tomu, že už dvě skvělé střely Ševčíka se ujaly ve druhém poločase a o Stochově je známo, jak výbornou střelu má. Souček, bylo kolem něj příliš těsno. Julien. Gade si poradil, byť to byl hodně akrobatický výkon. Bořil. Zmrhal. Deli. Anderson povídal Ševčíka, ale z toho hrový kop. A tady by se zase klidně mohlo něco urodit, když na to přijde. No, slávisté se zatím moc neuchylují k těmhle dlouhým nákupům, jako teďka předvedli. I bylo vidět, že Ševčík vlastně reaguje až na základě toho dlouhého míče, ale nakonec z toho je vlastně z ničeho rok. A číslo 23 si tady budou pamatovat. Petr Ševčík dal dva góly na Stamford Bridge a řekl bych, že fyzicky totálně trop pouští na hřiště Miroslava Stocha a co chybělo hat-tricku. No, tohle je prostě fantastický zápas pro Ševčíka. Dát dva góly na Chelsea, to je prostě sen. Ale i důkaz toho, proč ho chtěl Jindřich Trpišovský přitáhnout z Liberce. Christensen vyhrál souboj před brankou. Zmrhal může hrát. Hned pravačkou dával před bránu. Na neštěstí blíž Kepovi než komukoliv ze slávistů. Skvělá myšlenka od Zmrhala. Tohle bylo v pořádku. Z první to dostat hned do toho nebezpečného prostoru. I s tím tři spoluhráči počítali, akorát chybělo trošku přesnosti. Slavistická tribuna opravdu zaslouží absolutorium. V poslední době byla dost kritizovaná, vlastně i sama si zavenila to, že v tom prvním zápase proti Chelsea v Edenu část z nich na stadionu vůbec nemohla, ale tady dneska zatím předvádí famózní výkon a myslím si, že i v tom prvním poločase bylo hodně fanoušků Chelsea překvapených, co to přijelo za borce, že při takovém výsledku nevořilně podporují smutí. Willian protačil se kolem Deliho a Bořila. Před olajnkou v klidu odehrál David Luiz. Christensen. Hezky to sehráli. Aspirketa s Kantem. Kovačič. Pedro. Znovu Kovačič. Kanté. Jorginho. Piliketa, dostane se k centru, ale pod nohy mu skočil Bořil. Teď po delší době kombinace Chelsea zleva doprava, zase hráči ukázali, jak o sobě vědí, ale Slavia je dobře sformovaná vzadu a vlastně z toho nebyl ani balón před koláře. Další souboj vyhrál Bořil, ale Olenka nespracoval. Takže místo slavistického breaku opět postupný útok. Blues. Král nic takového nepovolil na dlouho. Deli. Kolář. A znova Simon Deli. Dobře, Traoré na Součka. Zmrhal, tohle už stěhnout nemohl.
To je škoda, bylo to trošku delší na Součka, který nemohl zpracovávat nebo nechtěl, rovnou z první dával těžkou předávku na Zmrhala. A zase Slavia zvládla vlastně z těžké situace se dostat nahoru. Škoda, že ten balón neudrží o trochu déle. Mimochodem, jeden z trenérského štábu Slavie má zajímavou zkušenost tady ze Stamford Bridge. Radek Černý tady chytal pohárový zápas za Tottenham v roce 2008. Skončilo to 3-3. Nedostal z toho. Nepředvedl tak přesnou střelu jako Ševčík. Nebyla to zlá pozice. Měl před sebou dva hráče, asi nebylo na co čekat. Navíc jsme mluvili o Stochovi jako o výborném střelci. Myslím, že to potvrdil v tom, že ta střela měla opravdu zajímavou trajektorii, ale byla hodně vysoko. 4 zápasy tady odehrál za Ačko v Premier League a jeden v ligovém poháru, Miroslav Stoch. Tohle bude asi důrazné napomenutí a taky žlutá Kepovi. No, Chelsea se uchyluje k tomu, že kulantě řečeno příliš nespěchá se rozehrávkou. Což už samo o sobě je trochu vyznamenání slávy. Ale vrátím se ke Stochovi. Nastartoval tady kariéru dobře, když přišel z Nitry, protože v kategorii do 17 let byl v jedné sezóně nejlepší střelec týmu s 11 brankami. Ale přece jenom při postupu do dalších věkových kategorií se to trošku zatrhlo a hlavně výrazně se zvýšila konkurence. No, nechce se na nohy Kovačičovi, ale Skomina nepovoluje ošetřování. No, myslím, že Kovačič si byl vědom toho, že ho fauloval Kudela, že si chtěl trochu vykoledovat druhou žlutou kartu pro Kudelu. A Spelikata. Nahoru půjde Olajnka. Víč se odrazil k Dobříňovi. Těžký na udržení, tohle je lepší slepávat. Tentokrát měl podporu. Chtěl to zkusit sám a balón Slávy zase přišla. Remíza mezi Žirudem a Delim. Ale ještě dostala si do obličeje. Bolí to oba. Ještě uvidíme Milana Škodu, který se objeví na hřišti. To bude určitě nadšen jeho otec, který sem dnes, nebo včera přijel podívat se na kluka. Kovačič. No, ale bez ohledu na to, Kovačič skvělým manévrem se zbavil Ngadea. Slávy to ale mrzat nemusí. Hrát se nemůže, protože Slávy se střídají, Zmrhal pouští na hřiště Škodu. A bylo to taky na centimetry. Možná po tom bláznivém průběhu je potřeba připomenout, že Slávě k případnému postupu potřebuje dát ještě dva góly. I proto přišel na hřiště Milan Škoda, který je jeden z mála hráčů, které momentálně trenér Trpišovský má na své na lavičce, tak je schopný souboj uvnitř 16 vyhrávat lavičkové míče. Zvrhal. Tady Zvrhal, ne, ten už je mimo hřiště. Mluvám se, Bořil. Stoch se pískl jesličkami, které šoupnul Žirudovi. Kudelu v centra. Vůbec se Luis nedohodl s Kepou. Kepa si zřejmě ani nezakřičel. Teď se nesmí ztratit. Souček, Stoch. Znova fakci Luis, trošku hokejovým způsobem, ale moc jiných řešení neměl. No, srazil betony k sobě, ale balon bohužel nešel do rohu, je to out až rohového praporku. A tady ještě ta nedomluva Kepy, který se vyčítavě dívá za Luisem. No, to skončilo ještě dobře, protože teď taky mohlo dojít ke srážce, která by jednoho z těchto dvou hráčů mohla poslat mimo hřiště. Pedro si především za první poločas potlesk zaplněného Stamford Bridge jednoznačně zaslouží.
řádil jako černá ruka v obraně Slávie. Zdalo se mi ve druhém poločase, že Slávie velmi často začala používat hru vlastně na čtyři beky a řekl bych, že to bylo poněkud prospěšnější. Přece jenom ta obranná linea začala fungovat líp. Hudson-Odoi, můžete si ho pamatovat i z utkání Anglie Česká republika, taky nastoupil na chvíli v 18 letech, už reprezentant Anglie. Velian jenom odkopává. Jenom zpátky k Hudson-Odoi, společně s Loftusem Cheekem je také znamení nové strategie tady na Stamford Bridge. Tohle ovšem Stoch. Kelly. Tou strategií myslím to, že už se nemyslí jenom na drahé nákupy, ale také se vychovávají vlastní hráči, kteří jsou zabudováváni do Ačka. Příkladem je právě Hudson-Odoi a taky Loftus Cheek. Hodně čitelná přihlávka Ngadeho dává šanci Velianovi. Hudson-Odoi. Willian. Špatnou přihrávkou se prezentoval i Lewis. Stoch. David Lewis hrál rukou, to je pětka. Ano. Ne, tak nakonec Komina ukazuje, že se bude kopat volný přímý kop z nějakých 17,5 metrů, ale... No já myslím, že to bylo hodně podezřelý. Bylo to určitě na hraně, ale asi venku, jo. Každopádně tady stejně video není, takže pokud rozkončí Komina takhle rozhodl, tak už to nezmění. Po druhé v krátkém čase nedohoda Kepi s Davidem Luizem, protože zase mohl David Luiz balón úplně v pohodě pouštět, tak Kepa si ho sebral do rukavic. Zřejmě je tam větší řev než tradičně na Stamford Bridge před Kepovou brankou díky slavistickým fanouškům. A nebo Kepa málo mluví. Pochopitelně, že pro míčci došel Miroslav Stoch a upřímně řečeno 17 metrů není úplně špatná palebrá pozice. Tohle je už tak blízko, že to je složité trefit přes zeď s vysokými hráči, kteří ještě pravděpodobně ve zdi vyskočí, tak se to opravdu hodně složitě přestřeluje. Takže je i varianta střílet na stranu, kde stojí golman. Třeba byste tam sami dlouho radili, ale zřejmě to nebude rozehrávka. To byl, kdo vystrčil levé koleno, jestli jsem dobře viděl. No škoda, tam i ta razance nebyla taková. Tak nakonec Willian, který stál ještě mimo zeď a pomohl Kepovi. Ale ještě jeden míč určitě přiletí do pokutového území, bude to dlouhý aut. Tak ne, jde se přes Stocha. No a to bylo nešťastně zahrané, co nešťastně, špatně, ale výborně, škoda, král, tohle asi měl tak udělat. Ano. No, král se nezorientoval dobře, samozřejmě bylo to z otočky, chtěl to hnát někam na bránu, neměl představu o tom, jestli Kudela není křížený nějakým obráncem a zakončoval, ale tohle nemělo šanci na úspěch. Ještě 3 minuty může trvat hon na remízu, což je v podstatě memento druhého poločasu ze strany Slavie. Kovačič, dostižený a faulovaný Traorem. No, Traore to zavřel v pořádku po tom, co Deli šel do skluzu a netrefil hráče, šel do rizika. Traore, myslím, vysvobodil Kovačiče, protože ten už fyzicky neměl na to, aby mu utek, ale samozřejmě byl v tak dobré pozici, že si balón pokryl.
David Luiz taky trefil zeď. Nebyla to úplně ambiciozní střela. Jorginho si troufl hodně. Ale tentokrát se mu odvaha vyplatila. No ale neuvěřitelný, v 91. 92. minutě, co si hráč, který ještě přijde v průběhu hry na hřiště, co si dovolí housle v takovýhle chvíli. No to vypovídá o sebevědomí hráčů. Tak obecně mám pocit, že když někdo hraje v Chelsea, tak si může myslet, že umí podměr. Dele nepustil do šance Žiruda. Tentokrát Olenka. Chtěl jsem říct, že uspěl proti Lužovi. Nestalo se. No, ten to nevzdal, ten souboj, a ještě tam strčil nohu, ale Slavia má zase míč. Kudela. Dlouhý nákop směrem ke Stochovi. Odcentroval před Olenkou, ale zasáhl David Luiz. Tak možná ještě jeden nákop. Přijde asi od Deliho. Ale přesně na hlavu Azpilicuety. Zachyboval Hudson-Odoi. Král. Alex Král byl tím posledním, kdo se dotkl míče v zápase, který nakonec skončí výsledkem 4-3 pro Chelsea. Já se samozřejmě nechci tvrdit, že je super, když se prohraje, když český klub prohrál. Ale je potřeba říct, že po prvním poločase, kdy dostala především defenziva Slavie poměrně za vyučenou, tak ve druhé půli předvedli Slavisté vynikající výkon. Dá se jim jenom a jenom zatleskat, protože nezabalili zápas, který mohl skončit třeba taky 1-7. Ale v druhé půli dokázali otočit kormidlem a najednou oni byli častěji před brankou soupeře, dali dva góly, ten Ševčík druhý byl nádherný, to je gól roku podle mě. A bylo vidět, že když se chcete prát i s těmi velkými, tak ono to může jít, ale musíte investovat víc jak 100%. Já připomenu paralelu s tím včerejším zápasem, který ty si tady zmiňoval, oslava fotbalu a to hodnocení jsme dneska četli, dneska stejný výsledek, ale řekl bych, že daleko méně čekaný a zejména po tom prvním poločasu ty, kdo hráli fotbal, tak vědí, že to je strašná rána pro psychiku a to, že Slavia zvedla hlavu tady na Chelsea, která rozhodně nemůžeme říct, že ve druhém poločase by to zabalila nebo odevzdala nebo chtěla dohrát, prostě Slavia přidala a to prostě zaslouží absolutorium. Ten tým ukázal, že má vnitřní sílu a rozhodně je na čem stavět a Slavia se nemusí bát Evropě i takhle zvučných soupeřů, jako tým Chelsea určitě. A já k tomu dodám ještě jednu věc, že vůbec není zlé, že zítra, když vyjdou anglické noviny, aspoň to tak typuji, tak se bude psát o překvapivém průběhu druhého poločasu a bude i chválena Slavia, kterou tady nebrali do té doby moc vážně. A nebude se psát stylem zbavilá parta přijela ubránit 0-4. Chtěli hrát fotbal a ukázali, že umějí hrát. Přesně tak. Mě ještě napadá jedna paralela se zápasem české reprezentace v Anglii, kdy jsme hráli, řekněme, zakřiknutě. Slávě si to dneska chtěla rozdat na férovku a mohlo to dopadnout podobně. Taky mohla dostat Világoš, ale myslím si, že to, za tu odvahu hrát fotbal a ukázat, co umí, byla odměněna výsledkem, který sice prohrou je, ale rozhodně slavistického fanouška nebolí. Tím spíš, že Slavia má za sebou krásnou cestu fotbalovou Evropou a je to vlastně možná i takový předkrm nejenom pro Slavii, ale i pro další české kluby pro příští roky. Ukázat, že to opravdu jde a nemusíme se bát hrát i s těmi velkými. Prostě je to fotbal. Slavia v Londýně rozhodně nesklamala a to jak na hřišti, tak i hledišti. Tolik od nás, předáváme slovo do studia.
come on, sit down.